Děkuji vám. Děkujeme. Děkujeme. Věřím, aby všichni na městě a v Hradci, že ta spolupráce skutečně přinese kýžený výsledek. Přestože my osobně nejsme fotbalisti, tak věříme, že děláme, co v našem a našich projektech děláme, to je to, že přivedeme projekt do úspěšného dokončení, tak, aby jsme získali ocenění od vás a od veřejnosti, pro který ten projekt bude především. Děkuji.